Vlogísek. A hlavně proto, že si potřebuju postižovat na něco. Teďka je 4 hodiny 31 minut a já jsem spala přesně 1 hodinu maximálně, takže ne přesně, to možná kecám, ale přibližně hodinu a já chci vědět, proč. Já jsem jako v posteli byla od 7:30 od večera, že si tady jdeme vzít tu policajtu koloběžku a jdem vysílat. Jestli nad tím ještě náhodou jakoby přemýšlíte, tak ne, hodina spánku není moc. Částečně za to viním Poláky, protože Poláci měli nějaký mecheche venku na dvorku a docela tam křičeli. Když ale přestali křičet oni, tak se tam zašla ozývat nějaká party a když se přestala ozývat party, tak mě bylo vedro. Nevím jak u vás, ale tady je strašně. No, takže jsem koukala od 7:30. O 7:30 ráno jsem si šla pustit Farmu, abych věděla, o co jde. Tak jsem si pustila český díl, který má 3/4 hodiny. A pak jsem si rovnou pustila i slovenský díl, který má asi 1,5 hodiny. A stále jsem nespala. Ne. No a když už mi pak jako nebylo vedro, tak mě začala bolet páteř. Krční. Ale já jsem hlavička. A vzpomněla jsem si na to, že mám doma jako prášky na bolení právě jako páteře a svalů, tak jsem si je vzala. Akorát, že jsem hlavička, která začala fungovat až asi o 2:30 ráno. Takže zafungovaly a do 4 jsem se mohla vyspat. Dneska bude super den. Opět cítím v mý bolavý páteři. Dobré ráno. Hezké ráno. Takže je 11:30. Já absolutně nechápu, na co posledních 7 hodin fungovalo moje tělo. Protože jsem měla poměrně dost energie, až teda před chvilkou na mě padlo úplně a jdu spát. Ještě by mě vlastně zajímala jedna věc. Spíte někdo? Fouká vítr, co? Se špuntama do uší. Potřebuji jenom jakoby vědět, jestli je to bezpečný, když máte vstávat jako na budík. Jestli ho jako slyšíte. Dík. Teď jdu spát. Můžete mi někdo, prosím vás, říct, na čem jako dneska funguje moje tělo? Já tady ležím. Poctivě se snažím dát si šlofíka. Už hodinu a kousek. A ne, prostě ne. Ale já chci šlofíka. Co se to děje? Tak dobrý. Šlofík byl úspěšný. Víte, co je zajímavý? Já vždycky vyjdu z bytu a svítí se na chodbě. Ale nikdy jsem nikoho nepotkala. Podle mě moji sousedi neexistují. Jenom jeden a ten chodí rozsvěcet. Každopádně, hello, tady Terka, asi tak o týden později. Ten nespánek jsem nedospala ještě, kdyby vás to zajímalo. Ale je neděle, je hezky. Takže moje vandrovnický já se opět probudila a jdem na to. Jdem se podívat, nevím kam, uvidíme. Právě mi ujel autobus. A shodou náhodiček jsem zjistila, že další autobus mi jede až za 20 minut, takže si tady můžeme pokecat. Kdyby se vám jako zachtělo říct, Terko, nemáš náhodou jiný vlasy? Tak I do. A hned vám řeknu proč. Včera totiž pršelo celý den a já jsem se na chvilku začala nudit. A autobus, ale ne můj. Víte, jak je takový to starý japonský přísloví, že na TikToku je všechno? Tak je. A já jsem si tam narazila jsem tam prostě na jednoho jako cápka, co je kadeřník. To taky není asi můj autobus. Jdu 2 autobusy, ale ani jeden není můj. No, každopádně. Cápek, co stříhá vlasy. No a on tam říká, stříhat kudrnatý vlasy je taková sranda. A já, jej! A on, jej! A já pak, jej! Protože není to taková sranda, když nejste cápek, co se tím živí už
asi spoustu let, protože vy to ustřihnete a najednou to udělá ping. Ale hele, já jsem to chtěla udělat už jako docela dlouho, jako vyzkoušet to. A chvíle, kdy jsem se nudila, podle mě byla jako naprosto ideální. A jakože jedou cávci v autě a hrozně křičí. V autě a hrozně křičí. A jakože já vidím tu vizi, jo? Vidím ji tam, dojdem tam. Nebojte se, teda. Asi, jako jasný, že máme to asi jako úplně jedno, jo? Ale já... Neboj se, Terko. Ale jako doufám, že nám je všem jasný, že z toho plyne, že jakmile se žena začne nudit, tak je to problém, no? Já nevím. Vidíte tady to? Jestli tipujete, že to jsou šedivý vlasy? Ano. Opravdu jsou? Jsou tam? A jsou moje. A víte co? Já je mám ráda. Každopádně, já jsem se dneska rozhodla, že se vezmu na piknik. Takže vás vezmu sebou třeba, jestli budete chtít. Jídlo mám teda jenom pro sebe, ale to nějak zvládnete. Tak si když tak nachystejte nějaký zobání a jdem piknikovat. Já jsem teďka zjistila, že ten druhý autobus, co přijel, je můj. Že on jenom převlíknul kabát a stal se z něj ten můj. Takže to znamená, že tady celou dobu stál a já jsem si seděla venku a mohl mi ujet život. Já asi jako ani nedokážu popsat, jak jsem vždycky jako šťastná, když vlezu někam do přírody. To občas přijde úplně jako absurdní nebo taky bizární, ale jakože já vždycky jsem úplně jako... Je to boží prostě. No, abych vám řekla aspoň trošku jako, kde jsme nebo kam jdeme. Doufám, že tam dojdeme. Takže, teďka jsme v Leinzer Tiergarten a jsou to bývalý lovecký obory těch šlechticů. Těch šlechticů, co jakoby tady žili. Tak oni měli prostě lovecký obory a ty jsou teďka udělaný na takovýhle megapark. Já vám tady dám schválně mapu, jak je to jako velký. A jsem se může normálně jako teďka na hajčíky, což já ráda. A je to jako fakt velký. Já jsem se sem jednou už jako vydala z jiné strany, než jsem přijela teďka. Byla jsem tady asi přes 3 hodiny určitě a prošla jsem prostě úplně jenom takový malý trcek. Tam jsem si myslela, že jak už jsem to celý prošla skoro a přitom jako vůbec. Ano, je tady totiž jako hrozně moc částí, na který je to jako rozdělený. Ale pocitově prostě to je jako když jedete jako do hor, což já miluju. Protože tady jsou mé lidi, potkáváte lidi jako s baťuškama, prostě tady jako hajkujou, nebo tady mají přesně piknik, ale je to většinou jako na celodenní výlet, protože je to fakt obrovský. A je to rozdělený na ty různé části, je tady obora a se zvířatama, kde jsou třeba doleva, kde jsou divoký prasata a prostě strašně moc jako zvířat. A na to Rezo, řekni to 3krát, třeba tě neslyšeli. A pak tady je oblast, kde jsou prostě jenom jako kopce, lesy, takový orlický. A pak je tady Hermes Villa, což je muzeum. A to je jako můj dnešní cíl. Ale nechci jít jako dovnitř, to si chci nechat na jindy, ale ta Hermes Villa je takový prostě malý zámeček, hodně se tam konají svatby, což si myslím, že taková svatba tam, to může být pěkný. A má hlavně, že vidím, pěkný jako park, kam mířím já. Jsou to prostě takový velký zahrady vlastně v té oboře. Podle mě jediný rozdíl je to, že to tam je jako upravovaný, kdežto tady si to prostě roste jako svým životem. A někdy bych chtěla jít i jako dovnitř, do té Hermes Vily, ale dneska nejsem muzejní Terka. Protože se to opravujou. Mně přijde, že kamkoliv já se vydám, tam to opravujou. Škoda, že tak nefunguje i v Hradci, že když tam přijedu, takže by opravili třeba chodníky. Já bych jenom jako chtěla říct, že někdo tady měl asi stejný nápad jako já na piknik.
A podívejme se, co to je za značku. No jej, to je náhoda. Hele, za mě osobně musím říct, že svatba tady může být podle mě tak 11 z 10 třeba. Ať nežeru. Tady vidíte, že opravdu nekecám. Je to muzeum, jo. Viděli jste na vlastní oči. Hezký, co? Ale jak jsem takticky schovala tu opravovanou část. Je to boží. Jakože tohle je podle mě naprostá jako nádhera. Že to máte fakt uprostřed jako lesů. Uprostřed prostě ničeho. Já mám teďka v sobě teda trošku dilema. Protože já jsem si myslela, že to bude dál. Byla jsem jako připravená na větší hajčík a docela jsem se na to těšila. Takže teď jako dumám nad tím, jestli se nevydám jako ještě někam dál. Na vědomí se dává, že tribunál zasedl a rozhodl, že jdeme dál. Protože asi 20 minut odsud má být nějaký špílplac a tam to vypadalo docela sympatický, takže se jdem tam mrknout. Hele, a kdyby se vám jako chtělo zdát, že třeba funím, nebo tak něco, jako orlický, jo. Není to sranda, ale je to boží. Hello, tady Rudoch. Došla jsem na místo a ukázalo se, že na tomhle špílplacu už jsem byla. Což ale znamená, že už mám, protože jsem přišla z jiné strany. Tak to znamená, že už mám projít 2 části. Asi tak ze 158. Ale jakože, sice už jsem tady byla, ale jo, podle mě to je to místo, který jsem jakoby chtěla, který jsem jako hledala. Ano. To je můj výhled na dnešní oběd. Jakoby musím říct, že miluju svůj život. Jo. Pokračujeme v krasojízdě. Musím říct, že jsem si ten piknik užila. Já vím, že jsem vás tam jakoby moc nevzala, ale bylo to dost jako soukromčo, takže sorry not sorry. Teďka jsem se vydala nějakou cestou. Jsem v lese, doslova, protože jsem se nepodívala, jakoby kam to vede, ale nevím, je tady stín, tak mně to přišlo docela fajn. Uvidíme, kam dojdu. Bych jako řekla, že nejsem nervózní, tak bych možná trošku lhala. Mám totiž docela vybitý telefon. Jakoby vzala jsem si externí nabíječku, no, ale nevzala jsem si kabel k telefonu. Což jsem zjistila, že je docela problém. Nic no, uvidíme. Ale, ježiš, to je hezký. To vám neukážu. To je hezký jenom pro mě. Musím ještě jednu věc říct, a to, že nechat si rozpuštěný vlasy jako na hike bylo docela odvážný. A ne, nemám gumičku. Podle mě leží doma vedle toho kabelu k telefonu. Chtěla jsem říct to, že poslední dobou docela jako přemýšlím nad tím. Ty jsou docela kameny, tak pardon, že neudržuju oční kontakt, ale taky by se mohlo stát, že skončíme všichni na zemi. A to nechceme. Chtěla jsem říct, že jakoby přemýšlím poslední dobou hrozně nad tím. Protože když se mě někdo jako ptá, jak se mám, tak že jo, občas prostě dáte takovou tu odpověď, jakože jo, dobrý. A nějak to jako nerozvíjíte. A dobře, tady se z toho stává bažina. Ale já jakoby to, nevím, jak to mám vysvětlit, ale já jakože to nemám jak rozvinout. Jo. Já řeknu, že se mám prostě jako skvěle a vlastně by to jako mělo stačit.
jo. Ale občas na vás někdo kouká tak jakože... A přijde mi, že tak jako očekává, že dodáte vlastně jako, nevím, jo, mám se skvělé, ale v práci na prd, nebo jo, mám se skvělé, ale tohle mi chybí. A tak, chápem se. Podle mě se chápem, protože musím změnit trasu. Podle mě to vede do pekla tohle. Tady ještě nějaká ohrada vedle. Tam jsou určitě čerti už připravený. Jakože vlastně mně přijde, že dost často lidi jako očekávají, že dodáte jako nějaký, jako to ale já ho jako nemám. Jakože já se mám jako skvěle, neměnila bych ani jednu věc jako ve svém životě. A vlastně mně trošku přijde, že když se mě někdo ozářená, když se mě na to někdo jako ptá a cítím, že jako očekává nějaký jako to ale, takže se ho občas jako na sílu snažím jako vydolovat. A nevím, proč to dělám. A částečně mě to vlastně jako štve docela. Já jako strašně doufám, že to, co jsem teďka říkala, že dávalo jako smysl. Kdybyste někdo chtěl počítat moje jako, klidně. Takže to je jedna taková moje věc, na který teď pracuju. Prostě, když to tam není, tak to tam nehledat. Dívej. Není to cesta do pekla? Je to do ráje? Doufám. Není nic, já se jdu podívat, jakoby, kde jsem. A budu doufat, že se mi nevybije telefon. Funím, sorry. Ale musím říct, že jsem celou tu cestu do pekla tajně doufala, jakože vyjdu tady. Protože tohle je nejhezčí výstupní brána z Tiergarten. Se teda mě pak čeká ještě pěkný jako krpálek dolů. Ale dobrý. Dámy a pánové, seznamte se, toto je Vídeň. Teda aspoň její část. Pěkná, co? Jo, šéfe. Jo. No, mě už teďka čeká poslední štace. A to taková, že znáte někdo ten pocit, když jdete jako ze Sněžky a jdete furt jako z kopce a bolej vás kolena a tak. Yep. To mě teď čeká. A telefon mám vybitej. Takže končím. Doufám, že stihnu Wimbledon. A tak. Z dneška mám pár poznatků. Nemejte si hlavu, než jdete na hike. Vemte si gumičku. Když se vám vybijou všechny vaše elektronické zařízení, jak je to vlastně super, nechte to chvilku tak. Svět je krásný, Vídeň je skvělá, Wimbledon na mě počkal, teď začínají, takže já se jdu koukat. Bye bye!